Všechny názory a pohledy jsou vymyšlené, v pořadu padají geniální slova, takže by se na něj měl každý dívat. A jeď. Já vás zdravím, milí dámy a pánové, opět je tu vaše oblíbená dvojice, je tu Horano, čau, a je tu Jarasta, Fari a Kylo. Osav lidi, zdravím vás, Jarasta. Dneska reagujeme na Dolara Prince, na můj asi nejoblíbenější track z toho alba. Můj taky, no. Jako to, hej, toto je prostě ten track. Dneska prostě je ta doba tak rychlá, že fakt jako ty tracky ti dlouho nevydrží v těch uších, ale někdy prostě přijde ten track a 4 dny ho každý ráno posloucháš. Já jsem fakt rád, že tomu jako vyšel klip. A jo, já taky. A tohle je přesně ten track, kdy prostě jsem ho několik dnů prostě... Furt. To můžeš poslouchat furt. Tenhle track musí vystřídat takový ten track Kanye Westa. Good morning. Hej, toto když vidím u někoho na storyčku, já mám chuť někoho lisknout. Nikdy už tohle. Teďka už jenom Dollar Prince. Dobrý ráno. Není čas, ale dvě báně. Yes. Ubal gram zmrde. Aspoň dva. Prostě to má prostě sílu a hlavně mě strašně baví ten nájezd. Jak to jenom drnkne ten beat. Úplně tum, úplně ten beat je prostě dobře do toho danej a on míčáve. No. Ty, jak on tam jenom promluví, no a pak píče, pak to začne. Jako mě se tam jako hodně líbí ten doktor, ale ty jsi říkal, že se ti jako víc ne, jako líbí. Ne, že... mě tam, mě se jako líbí, jako ne, že... Jako ne, ale říkal jako, že víc se jako, samozřejmě jako, že víc, jako... že ho tam jako chtěl líbí doktor. Chtěl jsem říct, že bych dolar. Tam skoro ho nepotřeboval, tak no. Jsem to chtěl říct, že skoro bych ho tam nepotřeboval, jako prostě ten dolar, to album je zase pecka, jako to album je prostě Kure zase drill. Pecka. Taky jsme čekali dlouho, že od Hip System 3 to bylo jak dlouho? Dva roky? Asi možná, no 21, takže 2 roky, no podle mě. Podle mě to bylo 21. No. Tam taky jako to, prostě na každé akci hrajou jeho tracky. Jako když jsme někde teda, jsem tam. Když víme, že teda někam jdem, tak yes. To tam slyšíme hrát. A nebo yes. To pustíme rovnou. Yes, yes, no tak asi jdem na to. Čávo, dělejte lové, do všech ulic, čávo. Dobrý ráno, nejčas se vale ve vaně, lové všechno nejsou, ale nepřijdou za tebou sami. Dobrý ráno, stávej upa plan smrde, aspoň gram smrde, ve vzduchu kouř smrde. Dobrý ráno, tak začíná dobrý den, pak dobrá noc, non stop haso, skládej ty lové na strop. Dobrý ráno, to co bylo včera už nikdo neřeší, je tu novej den, nová šance začít znova hajta. A teď, jak to on to teď naseká úplně, na to jsme úplně vynechali. Toto je taky hrozně dobrá pasáž. Zbiju se láčest, v pondělí nemusím do práce jebat, v úterý nemusím nic, ve středu se můžu jen válet, ale ne, v čtvrtek zavolám kundy, nechám se paplou, zlatek sota, jedu na show, v neděli na rou, novou skladbu, píčo, co je? Stejnej cíl, nový plány, stejnej tým, ale nemůžeš se mnou jebat, nebo tě pošlu do piči, slycho smrde, zavolám chabry, šlapnu ti na krk. Bože za to, že se vyjebane, že se zbrd. Nemůžu vystát falešný zbrdy, nemůžu vystát falešný kundy, nemůžu vystát falešný boty, respekt těm, co začli z nuly. Nepiju čaje ani kávu, někdy chodím spát až k ránu, ráno vážím koks a trávu, zatím co mi fajčí kára. Dobrý ráno, nejčas se vale ve vaně. To je prostě strašně dobrý. To tak dobře sedlo, pičo, to nechápu. Prostě mu stačí ten hlas, neříkám prostě jasně, umí repovat. Jako fakt to tam dobře seká, piče, ale no. Ten hlas prostě to je prostě úplně... To je symfonie. To je symfonie. A jako sympatický klip, bych řekl. Jo. Okay. Jo, no, ale... nemoc blízký sice, ale... Pohodě. Ale ten klip je... ten klip je prostě taky... Celku jednoduchý, ale jo, to ale je prostě jako, to. Ale dobrý ráno prostě. Když si prostě pustí Jesus z Německa, jak vypadají na tom gangstři v Praze a vidí tohle, tak si řeknu, ty pičo. S tím si fit. Yes. Prostě to, a to by dávalo podle mě extrémní smysl, hej, on by podle mě mohl mít s někým takovým. Z Německa, no. Představ si ho, kdyby tam byl ten Jesus třeba.
No, tak jako kdokoliv jako z Německa, že jo, to by bylo jako fakt, jako znělo by to fakt dobře. Někdo jako, fakt jako tvrdý. To je Luciano, že jo, taky ten nepíč, ten má ten hlas piče úplně jak zvon. A ten už je na mě takovej moc... To je mainstream hodně, no. No, to už je na mě moc mainstream, ale ten Jesus, toho úplně tam vidím. Mm. To, hej, toto, na tomhle tracku by klidně mohl být. To by se podle mě všem Němcům líbilo, protože ten dolar by prostě... Tím svým hlasem. No, s tím hlasem prostě by jako nikdo neřešil, to je čeština, jakože no. To je... Jako to ten track jako obzvlášť, jo, protože to fakt jako jede, to ani nemusí rozumět, jakže jo. Tady měl dát pičo někomu, nějakýmu Němcovi ten feed, jako zkusit to, zkusit zariskovat. No ale ne, jako toto je, to je ono prostě, to, co jsem chtěl od toho. Tome všechno nejsou, ale nepřijdou za tebou sami. Dobrý ráno, stávej upa plán, smrde, aspoň gram smrde, ve vzduchu kouř smrde. Dobrý ráno, tak začíná dobrý den, pak dobrá noc, non-stop haso, skládej dealové na strop. Dobrý ráno, to co bylo včera, už nikdo neřeší, je tu novej den, nová šance začít znova. Dobrý ráno, hned co vstanu, tak ubalím gram, pak ubalím další a pak jsem tam. More, nemusím nikam, svým jak chci, ale když volej love, tak hned jsem tam. Chci jenom točit love a utrácej čou v tým městě, to je moje práce. Každý týden z města do města, love mám na kapse, všechno je láči. I když je dobře, furt jedu tvrdě, v pátek jsem v Praze a v sobotu v Brně. A jestli víš o naší ceně, tak počítej more, že to taky bude. Ulice mi konečně vrátila love, takže když beru forci, tak kupuju dvoje. More, kupuju dvoje. Dobrý ráno, hej, čas se vale ve vaně. Love všechno nejsou, ale nepřijdou za tebou sami. Dobrý ráno, stávej upa plán smrde, aspoň gram smrde, ve vzduchu kouř smrde. Dobrý ráno, tak začíná dobrý den, pak dobrá noc, non-stop haso, skládej dealové na strop. Dobrý ráno, to co bylo včera, už nikdo neřeší, je tu novej den, nová šance začít znova, i tam. Jako myslím si, že nejeden prostě, jako to ten beat, nejeden prostě nějaký britský velký drillový rapper by na toto zandal něco, nějakou bombu, že ten beat je fakt strašně dobrý. Jako, že no, úplně jako, ale všechno to fakt sedlo. Jako strašně fakt příjemný, strašně to sedlo tomu dolarovi. Takovej ideální, není tak jako až tak tvrdý, jenom takový... Tak je tam ten kopanec, pičo. Jo, to jo, ale já se bavím čistě o té... No jasný. No to je tom... To je piano, ne, tam. Jo, no. Proč jsem ukazal? A ty... Jo, pe. Piano. Tak to je reels. Ale... jo, no tak prostě jsem naznačoval, že myslím, že... Že piano, že prostě piano na kytaru. To ne. To ne, prej, tak tohle je asi reel. Z toho bude víc reel. Dobrý ráno, no prostě to takhle si já představuju dobrý ráno. To si taky představuju jako dobrý ráno. To takhle si prostě představuju dobrý ráno. Prostě. To je definice dobrýho rána. Mm-hmm. To se jmenuje dobrý ráno prostě. A to je takhle prostě taková nálož. Jo, to jo, no, že se to nemenuje nějak jako... Nějak... Jebu kurvy, prostě něco takového. No, že se to nemenuje třeba pasu lubně, no, nebo prostě něco takového tvrdého, prostě dobrý ráno, no. Kdyby to ještě bylo dobré ráno. No. No jako, tohle je aspirant na track roku. Jako, do trojky se to vejde určitě do našeho. Jako do top desítky asi ho možná zařadím, no, ale pak vždycky na konci roku si vzpomenul na všechno. No ale hlavně ještě toho vyjde, že jo, ještě letos bez tak něco, že jo. Ale toto jako pro mě nejlepší track na albu, i když třeba jasně s Barakudou je asi nejlepší skrz nějakou jako, že tam něco poodkrývají, říkají o sobě, nebo tak prostě... Tam je taková nálož zas jiná, jako někdo by možná řekl třeba tenhle track, že jo? Myslím, že u Syna je říkali, že tenhle je nejlepší, no. Mm-hmm. Ale já tenhle, jako toto je prostě už teď srdcovka, toto je už teď srdcovka, no. Toto bude hodně hrát, dlouho tam to bude hrát z playlistu.
Jo, jako já chápu, že třeba všem se líbí, nebo že nejposlouchanější je ta... Režim nerušit. Režim nerušit, jo, přesně, tady ta songa. Jo, tak jako, to je taky jako hiteček, no. To je největší hiteček, no. Jakože ve smyslu prostě, a je to vidět na těch číslech, že to opět prostě říká, nejvíc lidí mi říká o tomhle tracku, jakože i lidi, co normálně ho neposlouchají, tak to baví. Yes. A proto to asi tam dál, že prostě věděl, že to bude hit, ale toto je takový ta dobrá nálož prostě. Koupě bych si to nejradši pustil znova, ale asi ne. Nejradši bych si to dal jako na koncertě. Ty píčo. To jo, no. To prostě má takovou sílu, jak on tam řekne, dobrý ráno. Dneska je dobrý den, jak to je? Dneska je dobrý den, dobrá noc. Včera dobrá noc. A pak... Není čas se vál ve váně. No a pak bal blán zmrde, aspoň bál zmrde. No jako... Co víc, dá, no, říct, co víc, prostě. Děkujeme za tuhle hudbu Dularovi a Doktorovi. Yes. A nevím, kdo dělal beat, tomu taky děkujeme samozřejmě. To by mě zajímalo. No, nevíme, není to nám možná byl prostě nějak koupený, nebo nevím. No, to taky možný, no. Asi byl koupený prostě. Top. Takže tak, dej like na tohle video, napiš nám do komentářů, co se ti líbilo nejvíc z toho alba. Yes. Kurez drill. Kurez drillu a... Měj se hezky. Měj se hezky, běž na Hero Hero, čau. Čus.